No, přišlo mi to jako taková zajímavá příležitost. A taky vlastně rád ukazuju pokusy lidem. A tady v té show je určitá příležitost třeba pár těch pokusů předvést, takže jsem to pozvání přijal. Popravdě řečeno moc ne. Dělali jsme takový rozhovor před tím natáčením, ale to bylo tak jako hodně obecně a většinou o fyzice, takže popravdě řečeno vůbec netuším. No, tak to mě trošku teď zaskočilo, protože jsem o tom nepřemýšlel, ale jako přemýšlím, jestli třeba spí, jako podle čeho pozná, nebo jak se jako rozhoduje, jestli třeba z někoho si spíš udělá legraci, a nebo naopak ho jakoby bude brát vážně, podle čeho vlastně to jakoby si tak jako rozhodne. To bych se ho možná zeptal, jestli to až v průběhu toho pořadu, nebo jestli už předem to nějak má rozmyšlenou podle toho, co to je za hosta a podobně. Tak celkem asi jo. Trošku mám trému, ale ne nějak moc. A trošku se taky, jak jsme tady zkoušeli ty některé pokusy, tak některé nevycházely tak dobře, jak jsem čekal. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale myslím si, že něco určitě vyjde.